Už je dobrý den. Jsem Péťa Trapný a už je noc. Protože máma někam spadla do hnoje. Kaj tam vytahuju. Je noc, no. A poněkud je 23:56. Noc. A nevím, ale je noc. Prostě jako tady sedím a koukám se na takový videíčka. Ale nenajdu tajnýho. A koukám se na hustý pády. A tak jsem si říkal, proč neudělat taky nějaký pád. Ale teďka ho dělat nebudu. No, chtěl jsem vám zaspívat, protože já umím zpívat, víte. Tady uděláte klik. A už to jede. Bude to písnička od Rybíček 48. Ano, takhle. Můžu dělat. Já jsem hlavní hrdinou světera. Nakupujem v KFC, nebereme LSD, nevadí nám USA, všechno je pro nás OK. Vystupujem v TV show, zastupovaní osou, komu se to nelíbí, ať nám políbí. Jezdíme se BMW, nejezdíme s MHD, máme vlastní www a pořád na LCD. Nejde po nás FBI, jenom on trochu znaj, protože měl THC, na cestě přes hranice, jezdí řetězy a malý číro na šampona, takhle dnešní bankrot vypadá. No tak co s tím dělat, co jezdí řetězy a malý číro na šampona, takhle dnešní bankrot vypadá. Když s tím neuděláš, Nakupujem v KFC, nebereme LSD, nevadí nám USA, hvězdy řetězy a malý číro na šampona. Co s tím dělat, řetězy a malý číro na takový základ někdy chytám. Jako dá se s tím jenom na televizi. Taky se mi počítá, že bude konec světa. Jde za kdy. Nevím. Protože jsem to nestihl dopočítat, jako vypočítal jsem to hvězdičkou a trojčlenkou. Nevím, no. Asi jsem nějak skočil do hnoje. No tak asi to bude končit, no. Čau.